Takže ohu Elvis Vita o mého sedmého dílu z Geometry Brushing White. A my jdeme na to, no. Dneska jsem si vylepšil rekord na Back on Track. Nestalo jsem si, že mám 92%, to mě docela neštvalo. Tak dám si to zkusit, no. Jsem dokončil stream, nebo jak se to jmenuje. Tohle je druhý level, no. Skáču. Ježiš, tu dám mě pán. Tak já vím tu jinou. Tak jsem si tam ani nedokutala, ty to jinou. Když jde dneska teda. Pa pa pam pa pa ra ram pam. Pa pa ra ram pa ra ram pam. Geometry, deš je teda docela dobrá hra. A pa pa pam pa pa ra ram pam. Jak to by tě skočilo? Tohle je takový divný level. Skoubička, divný level. Hudbička. Nevím, proč tomu říkám hudbička. Hudba normálně. On je tvrdý! Jo, to nedá. Jsem dál. Proč jsem si nevzal tu coinu? Já ne to vždycky zapomenu do videa prostě. Nějaký důvod, nevím proč. Tak tady za chvíli bude ta coina. Tady je. Jsem zabil. Vždycky, když jsem tam letěl, tak jsem se nezabil jenom teď, protože mám se tady, že jsem ve videu. Já asi nebudu moc mluvit, aby jsem to drhal co nejdál. Tohle dáme jak pánové. Kojinu. Tady bude teď ta kojnička, ne? Věď? No, zase mi super. Jo, mu znovu tu kojnu. Jsi zase zabil. To je hezká reklama. Co se aktuálně nevím? Jo, jasně. Nechápu, jestli tomu to uvěříte, ale já vám to asi řeknu do tohohle videa, až se budu soustředit. Tak
vám něco řeknu hodně důležitého, až za 10 let budu točit třeba. Za 7, ale nechápu, proč jsem nevzal tu coinu zase. Vemu tam tu. Tam to konečně snad vemu, ne? Já to vemu. Vzal jsem jího, zabil jsem psa. Nesmím nervit. To za chvíli stopnu. Já vám to řeknu teď. Za mých 9 let, že s kamarádama, s Garetem FB a s těma kamarádama budem mít farmu a budem natáčet zvířata. Hned za to dáte hodně lajku. A budu to točit asi v obden, protože nebude mít moc čas. Takže v obtýden někdy v obden uvidím, protože to je až za 9 let, tak jedno to. Dá. Jsem takovej divnej dnes, to mi není moc dobře. To je super, protože je jenom back on track, 7.3. a budu zachvíle. Dám tomu ještě ty 4 fokusy do těch 20. Já nevěděl tu kojnu ho. Na skvělý. To je nějaký horko. Pam, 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 pam. A na jiné hlavu. A tohle je mám nervy. Jsem si šel takhle, no kvůli tomu jsem to tak nehrál. Na drag out. Já vzal tu kojnu, já nevěděl, že to tam je. Já se tam zkusím znovu prapáznout, no. Skvělý.
Máš! A tohle nejde. Teď jdu na poslední levu. To dám. Já našel takovou internu. Tady to začnu. Teď jim musel tady. Jo, mám kojnu. A nevěděl, že to tam je ani. Poslední pokus. Ach jo, no nic lidí, pro dnešek by dostačilo zatím čus.